Já, to je pro mě. Ne, pro fandy. Nevadí. Od Dolejší bereme super maso pro tygry. Tenhle frajer bude připravovat jídlo pro Lauru, pojď, já tě s tím seznám. V tomhle sále se to bude konat, ale já tě tam zatím nemůžu pustit, protože tam mám partu uklízeček, rozumíš, aby to bylo všechno špíglný, to chápeš? Jo. OK. CDčka pro fandy. Pro fandy. My tady samozřejmě nechaj povídat, jo? Ok, čau. Ahoj. Pouze do 3. června si můžete na HitHitu pořídit zvýhodněnou stupenku spolu s originálním dárkem. Nejenže budete mít hezkou vzpomínku, ale také nám tím pomůžete zrealizovat koncert Laura a její tygři. Dávno.